Tak vlastně tento pozměňovací návrh předkládá buď ministerstvo dopravy, případně poslanec poslanecké sněmovny, takže bude se projednávat na půdě poslanecké sněmovny, to je samozřejmě klíčové. Nicméně jsme pro toto projednávání přizvaní, je to i v zájmu správy železnic, aby se prostě tento pozměňovací návrh, to znamená tento institut konzervace, zakomponoval a dále je diskutován v tuto chvíli, takže v tuto chvíli se zpřesňují spíše ty počty jízd na jednotlivých tratí, to znamená ta kritéria, kdybychom mohli otevřít téma konzervace. To, co teď probíhá v rámci toho projednávání konzervace dráhy, vlastně v tom prvním návrhu bylo 1500 vlaků nebo jízd v jednom roce. V tuto chvíli i po projednání s ministerstvem dopravy, s nákladními dopravci, sdružením ŽESNAD, kdy ministerstvo dopravy samozřejmě apeluje na to, aby byla podporována nákladní doprava, takže zde byl stanoven limit 12 jízd nákladních vlaků v roce. A v tuto chvíli se diskutuje i možné snížení počtu vlaků. V tuto chvíli, řekněme, je ve hře 300 jízd ročně. To číslo není nějakým indikátorem, který jasně de facto zajistí ukončení provozu železniční dopravy anebo zrušení té dráhy. Je to pouze údaj, který vyvolá diskuzi o tom, jaký bude veřejný zájem o provozování takové trati, která nesplňuje tato kritéria, která budou v zákoně stanovena, budou-li stanovena. A v ten okamžik samozřejmě se do toho včlení další partneři. Nebude to jenom ministerstvo dopravy, budou to kraje, budou to místní samosprávy a bude se diskutovat o tom, jaký je efekt využití, jaký je potenciál a zájem i objednatelů k využití takovéto trati, která nesplňuje tyto parametry. To není o tom, že se trať zruší. De facto to je zákonná ochrana vlastně liniové stavby železniční. Protože těleso železniční stavby zůstane v majetku státu, respektive správy železnic, pokud se snese železniční svršek, což by bylo vlastně v investičním nebo v investičním nákladech správy železnic, tak pak by kraj, obec z veřejných finančních prostředků realizovala například zónu, zelenou radiálu, cyklostezku, udržovalo ji a v případě nutnosti nebo zájmu obnovení železniční dopravy by se vlastně znovu obnovila tato trať. Ale jestliže nastane proces rušení tratě, rušení dráhy, tak to už je nevratný proces a tomu ta konzervace chce zabránit. Je to ta filozofie, kdy my si řekneme, že tady je trať, která není využívána. V tuto chvíli není ani třeba nějaká predikce ze strany objednatele, že třeba dlouhodobě chce objednávat nějakou pravidelnou železniční dopravu. Ta trať je de facto nevyužívaná, dějí se třeba na ní základní údržbové práce, ale více se do ní, řekněme, i v těch opravných pracích neinvestuje, protože tady není výhled. I správa železnice musí chovat jako správný hospodář a investovat finanční prostředky do něčeho, kde víme, že nebudou vlaky jezdit, je nehospodárné. A jsou to finanční prostředky státu, tedy SFDI. Pak je tedy vhodnější, aby SFDI investovalo finanční prostředky právě do budování té cyklostezky. A právě ten návrh zákona o konzervaci otevírá tu možnost, aby se všechny zúčastněné strany podívaly na všechny aspekty, ne které jdou proti sobě, ale které jsou vedle sobě. Jaký je zájem pro pokračování nebo obnovení železniční dopravy, jaký je společenský přínos v případě jiného využití toho tělesa dráhy a najít nějaký konsenzus. A to je institut konzervace dráhy. Není to zrušení dráhy. Zrušení je v okamžiku, kdy ho zahájíme a zrušíme. To není konzervace. A možná tohle toto je velké nepochopení v mediálním světě a velice nás to mrzí, protože naopak tenhle institut my chceme, abychom tu železnici chránili. Tady určitě nejsou bořiči železnice a výpravních budov a objektů, ale samozřejmě musíme se dívat na efektivitu vynaložených finančních prostředků, které jsou státní, tedy z daňových poplatníků. Pozemek a to těleso dráhy by bylo naše, nicméně cyklostezka, která by se na tom tělese realizovala, by ji realizovala obec, kraj a spravovala. To by zůstalo vlastně v režii, protože správa železnic provozovat z podstaty své činnosti cyklostezky nemůže, ale obce na to můžou čerpat do dotační prostředky. Co se týče vlastně těch prvků, které by se netýkaly případného jiného alternativního využití toho tělesa dráhy, tak by šlo za správu železnic, to znamená snesení, anebo zase aplikace nebo aplikace znovu obnovení. Ale samotná cyklostezka vybudování to již ne. Předpokládáme, že v tom případě by ji realizovali obce nebo kraj, předpokládáme, že by využívali dotační prostředky, anebo prostředky státní z prostředků Státního fondu dopravní infrastruktury, protože samozřejmě je to veřejně prospěšná stavba, takže by mohli čerpat finanční prostředky státní. Vždycky tady proti sobě stojí dvě skupiny.
Ta skupina, která obdivuje a miluje železnici a chtěla by zachovat i dopravu v tom nejmenším rozsahu. A ta druhá, která by samozřejmě chtěla jeho využití nebo toho tělesa pro nějaké volnočasové aktivity a vnímá, že třeba to využití by bylo mnohem větší. Nestavme to proti sobě, stavme to vedle sebe a hledejme ty cesty. Jiná cesta nepůjde. Ale konzervace není kritérium. Teď to zrušíme. Konzervace je otevření. A vlastně i ten limit, nebo i ten počet, který bude v tom zákonu stanoven, ten otvírá, tak teď jste naplnili to číslo, teď se pojďme bavit o tom, kam dál. Jestliže to budou tisíce cyklistů využívat třeba denně a chodců, tak samozřejmě musíme se na to dívat z dlouhodobé perspektivy. Je asi rozdíl udržovat trať, po které vlaky vůbec nejezdí. Ona svým způsobem opravdu chátrá a dožívá. To prostě tak není. A druhý aspekt, který je, protože v okamžiku, kdy ty tratě už několik let nejsou v provozu, tak pokud my bychom teď je uvedli znovu do provozu, třeba i v případě žádosti objednávky a nějaké garance trvalé objednávky, tak my stejně drtivou většinu těch prvků musíme vyměnit. Takže tak, jak tak by se snesly. Jestli mi rozumíte, ta investice by tam byla tak, jak tak. Nebo investice, nemluvím jako v tom zákonem, ale prostě ta oprava by se musela realizovat a ty peníze by tak, jak tak stála. Takže a opravila by se a vlaky by třeba nejezdily, nebo by jezdily v malé míře. Ale to tady nechci já říkat, co je lepší nebo co je horší. To si musí udělat vlastně i divák svoji představu a je to o té diskuzi. Proto říkám, dívejme se na tuto problematiku více pohledy, pohledy prostě, které stojí vedle sebe a hledejme nějakou ideální cestu. Asi umíme každý představit, že když podnikáme, tak chceme mít pro svý produkty, pro své služby odbyt. Protože žádný dobrý hospodář by přece nerealizoval něco a neinvestoval do něčeho, co mu nepřinese ten kýžený efekt. Já chápu, že společenský přínos se těžko oceňuje, ale i to je velmi důležité hledisko. Takže jsou samozřejmě tratě, které jsou kratší, menší, kde tam je víkendová doprava a využívá se ta doprava, protože to je třeba strategické i pro ten kraj. Ale jsou tratě, kde vidíme, že ta obslužnost není tak kvalitní a že ji jistí lépe pro občany autobusovou dopravou. No tak pak se otevírá právě ta diskuze té konzervace. Samozřejmě demograficky se může situace v České republice vyvíjet úplně jinak. Můžou vzniknout třeba i nějaké filiálky závodů, můžou vzniknout nová sídliště, nové satelity. V ten okamžik se pak mění potřeba využití takovéto liniové stavby, která bude stále v majetku státu, bude stále jako těleso dráhy a může se na ní obnovit železnice. Chtěla bych, aby opravdu zaznělo kritérium, které bude nakonec, ať to bude číslo 300 jízd za rok, osobní dopravy, 12 nákladních nebo jiné číslo, tak to prosím vás nerovná se rušíme nebo konzervujeme. Ne, to je číslo, kde se něco láme. Ty tratě, které ta čísla budou převyšovat, tak o tom nebudeme diskutovat. A ty, které se do toho limitu nevejdou, budou prostě na tom, budou mít těch jízd míň, tak tam se to otevře. Ale to automaticky neznamená konzervaci. Je to otevření toho tématu.